úplně nový glitchos, který jsem já a Jongles objevil. Ach jo, to je konec, oni to fakt oddělali, já jsem to ani nestihl. Pomáhal jsem Danglesovi s Cornhuntem a potom jsem úplně zapomněl, že bych si ta auta mohl taky vzít, to je konec a teďka už jsou ty auta smazaný. Nazdar, brácho! Co tady tak hulákáš, Ježíš? Co se děje? Počkat, takže ty auta nesmazaly. Já jsem se celou dobu obával, že jak přijde nový update, takže smažou ty auta a už žádný nebudou. Ale brácho, to bych asi něco viděl, ne? Tuhle káru pořád mám, ale taky jsem si to myslel. Tak aspoň teda něco, Danglesy. Takže když se mrkneme na auta, tak dobrý, pořád jsou tady ty halloweenský auta, i když teda nevíme, jak dlouho tady ještě budou. No já doufám, že ještě dlouho, brácho. Bylo by to totiž šílený. Asi bych jezdil na skateu. No, když už je řeč o skateu, přišel nám teda nový update, kde oddělali hlavně celý Cornhunt, který mě teda jako upřímně brutálně bavil a byl fakt propracovaný. No a Danglesy, máme tady zase nějakou novinku. Yes, brácho, tak to jdeme asi okamžitě rozjet, ne? Jo, přibyli tady zase totálně nový Je prý úchylák, co vás zavře ve svém sklepě. Tak to nám začíná fakt velkolepě. Jestli to bude nějaký sádelník, tak mu rozbiju ciferník. Bacha na špekáčkouši, they like it. Hele, lidi, si nedělal bys už jít spát, Marshmallownek už odpočívá. No tačko, já vím, že už je večer, ale mě ten film hrozně baví. A to na tady dávají nějakou vsuvku reklamní, co tam zase dávají. Obyvatelé Brookhavenu, upozorňujeme vás na hrozící nebezpečí. Zaznamenali jsme už 10 únosů v Brookhavenu. Podle informací prý unáší lidi nějaký tlustý muž, takže si dávejte pozor. Luže, si jsi to ty? Tatko, já rozhodně ne. Proč myslíš? No, tak protože jako nikoho jiného také tlustého než ty neznám. Tatko, nedělej si ze mě srandu, já nikoho neunáším. A protože ty tvý špejle by nikoho neunesli, že jo? Hele, víš co? Budu jenom přeparkovat káru, hned jsem zpátky. No, já tady nechci být sám, já se bojím. Tak, kde mám tu kárečku? Dobrý, přeparkneme to. Kámo, co to je za vepře? Kdo z vás asi ví, že do Pet Simulatoru X už nevychází moc updatey kvůli tomu, že Big Games pracují na nový hře, která se jmenuje Happy Pet Game. No a tahle minihra ještě oficiálně nevyšla, ale je spoustu miniher, který se Happy Pet Game jmenujou. No a my si je v dnešním videu zahrajeme, jich tady kámo fakt strašně moc, že sledujte. Kolik jich tady je? Skoro všechny mají na profilovce kočičku. No a zahrajeme si tu úplně nejvíc hranou na začátek a to kámo bude asi tohle. Jmenuje se to Beta Happy Pet Game, takže se to tváří, jako kdyby to měla být beta verze Happy Pet Game, ale je to od nějakého vývojáře, který se jmenuje J2X1S a tak dále, takže tohle to bude 100% fake a dohromady na téhle minihře už byl přes 1 milion lidí. Tak jsem zvědavej, jak to bude vypadat, doši. Začátek vypadá podobně jak od Pet Simulatoru X, ale tak jako low budgetově. Můžeme si tady vybrat ze 3 petů, vybereme si tady Huberta a tohle absolutně nevypadá jako Happy Pet Game, kámo, vypadá to úplně stejně jako Pet Simulator X. V dnešním
Čau, ne. Čus. Ale dneska, jak se můžeš podívat, tady všude se nachází jídlo a my budeme muset využít naše jedící schopnosti, budeme se muset nažrat a potom využít naše špeky k tomu, aby jsme se dostali co nejdál, protože koukej dolů. Ty krávo, tak to je dobrá skluzavka. No jako, myslím si, že... Spadl sakrázy tady hvězdy. Co to je? Myslím si, že jako první a chytrá věc bude, že se půjdeme najíst. Já mám rád hamburgery docela. Tak žerem. A proč tak není třeba ještě něco jiného, jenom hamburgery, pití a hranolky? Nevím, to je asi nejjednodušší fast food, který tady měli. No to je prostě pro špekouny, že jo? No přímo pro nás, protože teďka musíme být velký koule. Však čum tady na holku plešatou. Taková prostě plešatá denča, no. A co to mám s tělem, ty vole, mám obdélník normálně. Jako za chvilku bychom mohli zkusit skočit pár kotoulů dolů. Já chci být tlustý úplně. Ty krávo, tak to tady vyžereme úplně všechny zásoby. Ty používáš auto eat nebo ne? Jo, mě se to jí automaticky, no. Takže vlastně nic Dneska je den D. Tedy si zahraje Roblox. Co? Slíbila jsi mi to, takže dneska jdem hrát Roblox. Tak jo. A můj merch na netopír.store. Kupujte. A napište tohleto jméno, co má právě dnes svátek, dolů do komentářů. A on vám dá srdíčko. Jdem. Tak jo tady, dneska mám tady pro tebe připravených několik kategorií v Robloxu. Jsou to ty nejznámější hry, co každý Robloxák musel už někdy hrát. Nejprve tady mám pro tebe obíčko. Potom, jestli bys to nějak projela, nějakou záhadou, tak tady mám pro tebe Tower of Hell. Potom tady mám Adopt Me, potom scary hry, je to třeba scary Don't Press the Button a potom tady mám pro tebe tu nejjednodušší Brookhaven RP. Čím začnem? Tím Chceš se nejjednodušší. trápit nebo... Tak začneme teda Brookhaven. A můžu tam umřít? Dobře, Terinko, já tady mám pro tebe připraveného krásného avatara. Já si myslím, že se ti bude líbit. Můžeš se kouknout teď hned. Rádi! To je krásná Rádi! anime girl, koukej na ní! Rad, Jak a proč je sjeska. taková široká? Ale ty vlasy jako nejsou zase tak hrozný. To vyroplej. Já jsem si $400 000 hráčů, Bloxfruit 270 000 hráčů, Adopt Me 80 000 hráčů, Pet Simulator 15 000 hráčů. A dneska je čas se zase pokusit najít nějaký hry s 0 hráčema, otestovat je a zjistit, jestli nějaký třeba budou dobrý, anebo třeba taky ne. 46 hráčů, to je ještě moc. Jedem dál, 17 hráčů, už se blížíme. Najít hry s 0 hráčema není vůbec jednoduchý. Hele, dáme si kategorii sponzorováno, tam by něco určitě být mohlo. 3 hráče šachy, to chápu a to hrát nechci. Stop Kaizen Invasion, 0 hráčů. To za celou historii dalo 94 lidí. Jdem na to. Jo, tak tomu nevím, jestli budu rozumět, ale šipka je tam, tak já jdu tam. Hej, napadlo vás někdy, že tu hru bude hrát někdo třeba, kdo je jako jinak než asijský mluvící, ale hej, já jsem se dostal. Máme tady Godzillu. Nádherný cinematic. Nádherná animace. A počkej, co já mám dělat? Mám při ní utíkat nebo si mám bojovat? Co mám dělat? Hele, ale je to asijská